Mita v Minecraftu. Já vám strašně moc děkuji za veškerou podporu tady u této série. Budu dělat mi fakt velkou radost, když projevíte stejnou podporu jako už je ostatních dílů i při tomto díle. Takže běžte dolů pod to video, pasy na ten lajkos a je tady co nejvíc lajků. Určitě se mi přáš odběru a aktivujte zvoneček, jestliže jsi tady novej, moc by to udělalo a podpoříte mě tím. Určitě si kupujte poslední merče FNA. Určitě si můžete pořídit poslední kusy FNAF merče, jelikož potom už žádným případě nebude a myslím si, že mít takovou limitku doma u sebe je fakt velký flex, takže dolů v popisku máte všechno důležité, sledujte mě na Instagramu a tak dále, však to znáte, děkuji moc všem členům za podporu, moc mě to těší, že mě takto podporujete a nezapomeňte, že veškerý výdělky z členství tento měsíc a ještě dva týdny po tom měsíci v srpnu jdou na Jižní Moravu. Takže tak, vy si užijte video, napište do komentářů, jestli chcete další díly a mě nezbývá nic jiného, než doufat, že se vám bude líbit. Jak si toho sakra nemohli všimnout? Kamo, ale... Hej! Je tady, tady máte jo nebo něco? Co, já se... Nedýchám však, co pane, jak všechny máte všechny? Kamo, hej, pojďme, kamo, pojďme to nás... A nejde to třeba na hraně nějaká zkouška? Tady se zavřeli dveře, vrata. Kamo, teď tohle ani není můj první den v práci. Bacha, vybuj! Pojď, ale pojď, bacha, bacha! Co se stalo? To bylo jen tady, to se já srandu! Bombardace, nebo co to bylo? To byl ten generátor, nebo ta krabice, nebo co tam máte? Halo, máš na mezo, co se, ne, hoši, hoši, ne, bacha, nebuď to blízko, kámo, nebuď Pepa to Minecraft. Blízko, ne, sakra, ne, on běže, ne, tohle byl Honza Minecraft, a jo, ha, tohle Pepa, oni se tady, a i tady jsou zavřený dveř, co se tady, proč se tak vrší najednou, co se tady sakra, co to, kámo, kámo, ne, tohle je špatný, kámo, tohle je špatný, kámo, že jsme šli jenom na chvilku dozadu, kámo, já jdu k tý, hele, já jdu k tý věži, já se vám posily. Kámo, to ani reálně není můj první den v práci, zase nejsem placený a už se tady dělají taky fuck upy. Však, ty nemáš mobilní telefon u sebe nebo co? Jako má, ale... tak tady není signál, tady je to zrušený všechno, jo, musím k tomu. A to pálí, vydrž. Kámo, sakra, halo, tak já začnu střeknout pulzy. Okej. Okay. Tady mrtvej, ne, oni jsou všechny mrtvej, oni byli přímo u toho výbuchu, co tady sakra bouchlo. A tady taky nic. Tady vypadá, že... Počkat, to je prostě, ne, kámo, to jsou prostě dynamity. Proč jsou v tom dynamity však? V tom nemají převážet vůbec dynamity podle našich informací. Halo, je tady ještě někdo? Přežil to někdo, halo? Máme tady mrtvou lašenou vzadu. Ne. Ikonec! Sakra, počkej, prostě, Ne. Sakra, kam. Tady vlastně se budu možná ztratit. Ukaž. Ne. Sakra, tady, co to sakra? Tady jsou tak nějak, tady je správně se tam počkat, možná bych se nějak mohl pod to schovat, rychle, jo tady je jiná, ne, sakra, ne, sakra, tady to zvedu, ať nám cíně nevšimne. To si děláš srem. Tady vypadá, že asi... To si děláš srem, co mám teď dělat? Sakra. Reklamní přestávka. Boosteroid. Boosteroid je herní cloudová platforma, kde si můžeš zahrát ty své hry, pokud tvůj počítač vypadá asi nějak takhle. Funguje jednoduše přes internet, což znamená, že si vy akorát otevřete Google Chrome a můžete to hrát kdekoliv. Jak na počítači, na laptopu, na smartphonu anebo tabletě. Největší výhoda, která se mi na Boosteroidu líbí, je ta, že když si tam zaplatíte nějaké to členství na rok nebo na měsíc nebo na jakoukoliv domů, tak vy vlastně používáte jejich server a vám stačí jenom váš monitor a hrajete vlastně vzdáleně veškeré vaše hry, které máte koupené. Boosteroid má teďka dokonce i super update, kde svoji Boosteroid aplikaci můžete využívat i ve svém smartphonu s Androidem, Windows 10 anebo Windows 7. Pokud máte hry jako World of Tanks, Minecraft, GTA, Call of Duty, FIFA, Fortnite a tak dále, už klikejte na odkaz dole v popisku a zkuste si to, jelikož mě to moc pomůže a myslím si, že vás to bude bavit a určitě oceníte takovouhle platformu. A teďka pro ty, co používáte Operu, si myslím, že bude pro vás velice uvítací zprávou to, že je dokonce rychlejší tady tenhle prohlížeč, co se týče Boosteroidu. Takže já budu moc rád, když kliknete na odkaz dole v popisku a stanete se součástí této revoluce a i teďka. Členství tam začíná od 4 euro měsíčně, což si myslím, že je skvělá cena za tyto služby. No nic, konec reklamní přestávky a my jdeme zpátky na video. Jak se to mohlo stát na takové chvilky? Já se tady ještě fuku počkám, Bůh ví kde. To mi chceš říct, že on se dostal takhle strašně rychle z vězeň. Ne, kam to není možný. Co tady dělá tady ta díra, protože takhle ten strom, že ty nebyl žád...
Ne, to není dobrý, to není vůbec dobrý, však byl sakra ve vězení, měli jsme to potvrzený. Sakra, to ten mobil nefunguje ani tady! Ikone, potichu, hej, Ikone! Co se děje? Ikone, pšt, potichu! Potichu, bylo tady mistr, posem, čelo. Kdo tady byl? Oni, posem! Co je? Byl tady Mr. Meat. Jak byl tady, je ve vězení? Není ve vězení, nebyl. A co jste za firmu, že není ve vězení? Jak my jsme za firmu? Já jsem tam taky jako poměrně nový a to se tady sakra děje. A to měli na starost policajti, ne my. My jsme akorát měli jako znát dohled to jako dohlížet, že prostě ho tady dopadnou a pak už to bylo na policii. To vůbec no, na nás jako... super, tak dohlížeče vykopněte. Tak a teď mi... Řekni radši, co budeme dělat, kámo, nebo já vám hlavně, co se tohle jsou úplně mimo bezpečnostní protokoly. Tady kámo, tohle to mělo všechno zajištěný. Kámo, všechno, tohle je mimo bezpečnost mojí psychiky. Oh. Ježiš, to máme teď jako v plánu, chceš jako dovnitř, chceš pryč, chceš propustit, chceš ven. Musíme se, hele, podle protokolu máme jít prostě, máme prostě přeskoumat, kolik je živých. A počkej, co ty a telefon? Telefon, kámo, nejede. Jak jako nejede? No jako telefon jede, ale prostě signál ne, já nevím. To mi chceš říct, že jsi nedovolený. Rušička. Ne! Takže mi chceš říct, že ono tam má nějakou rušičku aj. Evidentně, i na ty věži, já jsem byl úplně až nahoře jsem vylez, a to jsem byl výšek. Tak počkej, takže pokadil. Jestli je tady a zavřel, dostova nám prostě odepřel, odřízl veškerý svoje sídlo a takhle. Bez se tam chce, kámo, zničit veškerý ty svoje, ještě svoje důkazy a takhle. Tam bylo strašně moc důkazů a my jsme nesli určitě odebrat. A ty nejvíc osobní, že na to měla přijít speciální jednotka a teďka na to má čas, bože, nesláme reálně do běhen, tak počkej. Sakra. O, ne, tam je další metr. Kam on, jak to stěl zavěk? Kolik obětí. Nemůžu stěl. A tam byli ještě ty stavebníci vevnitř, ne? Ano, sakra. Tak těm budu žít snad, ne? Nebo něco? Třeba to nejde projít, třeba? Nejde, ani tady tvůj, ne, tam, a počkej, musíme to, ještě čemu tady odtud. Tady se to plně zavřelo, přece to nemohlo to dožít úplně. Tady, my jsme nestěli na najít žádný jako tajný vchody. Ta brána je taky zavřená. A proč to vypouklo? Mě by zajímalo, jestli jako, že fakt se skondotoval... A nejde díra ve zdi nebo něco takového někde? Kámo, co když se jako skondotoval s někým uvnitř od nás a máme doma, nebo máme u nás zrádce? Tady nemají být vůbec žádný jako dynamity v tom. No jasně no. Kámo, minimálně 4 z našich jsou prostě mrtví, jenom kvůli... A ještě k tomu tyto 5 notky, ti kloukři. Ne, asi. Toto je to pěšky, co to pálí. No, já hledat to projít tudma asi. Počkej, tak tady tudy. Na první něco mě napadlo. Tady bychom se akrát poškávali. A tady. Paka, ježiš, nemám hned rozpadlý věci. Ještě dělej. Jednotko, tak se utáhl. Vyvolně. Tak to ještě nejsem placený. No, tak tam je pátý. Kde? O, a tam sedmej. Jo, to je ten samý, co jsme viděli. Sakra. Tolik dobrých lidí, kámo. Kámo, tady to předtím nebylo otevřený. Co to tady je? Co to? Sakra. OK. Pumpuje to se nějaký trubky, ne? Nebo co no, to je? Já nevím, vlastně co to je. Ale jestli... To je nejsou výťa bez jak, kámo, no ne, asi. Jestli tady je někde jako rušička, tak je to jasný, že v tom mám prsty ferovo nebo něco takového prostě. Asi jo, no. A tak to taky zase... Hej, jak to sakra... Můžeš mi říct, jak to sakra stihl? Dostám se vůbec dovnitř? No, jako pardon, dovnitř... pane, já se... Kroužím okolo vás, to je tady všechno jako otevřený, že jo, to akurát se... Jo, tady. To je ten materiál, ty brďo. Kámo, tohle je bad. Hej, potichu, tady může kdekoliv být. A chceš se rozdělovat teďka? No ne, teďka asi úplně ne, kámo, teďka to úplně nevidím, pojď. Pojď do toho baráku, ale bacha, co tam nezřídí. Že tam bude někdo ze stavby. Musíme najít tu rušičku, takže teďka je náš hlavní objektiv najít tu rušičku. No a přeživší. Franto, nemákáte tady, nemáte pauzu? Bohušu! Hej! Jsou na rohlíkách třeba. Bohušu! Na pivu nejsou. Nedávaj si fakt třeba pauzu, kámo, zrovna představ si, kdyby si teďka dali pauzu, tak to přežijou skvělý, prostě. Kámo. No tak hlavně je už nikdo k večeru, tady není, takže kámo, tady jsou nameční. Tak kdyby se pod nima slehla zem, kámo. Tady taky asi mě zem. Co za zvuk? O, ne, bohuš. Sakra, on má úplně překrucený vazí, kámo. Počkej, co to je? To tohle mi se v první den fakt nestojí. Už mám chuť teďka podat výpověď, já tady ještě nepracuju. Já mám ruka. Kluky. Co se stalo?
Ježiš, to se... Pomož mi! On spadl, ježiš, on se tady nám spadnul, to si až stranu, já jsem si se říkal, já to nezvednu, kuky, pomož mi! Počkej, co se, počkej, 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 já jsem porozdělený, počkej, počkej, počkej. To je hrozně těžký. Dobře, dobře, počkej, už jdu, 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 sakra, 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 dobře, už jdu, už jsem tady, už jsem tady, pojď. Což pojď, což pojď, kámo, to si děláš srandu. Jak balon, to si děláš srandu. Na folklí, ne, pojď, pojď, to mi napůjde, pojď, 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 to je super, že. To by, ale vypadá to, že to, je to jenom naražený, není to zlomený, vypadá to v pohodě, ale hrozně to bude. Tady tomu zvládneš to přeskočit. Kápo, on skoro toho bohu už je zabilo, ty brďo. No, no, jestli. A to byl Polák, ne? No, to byl Polák, ne? To byl ten bohu... Poláku. To byl bohu už Vazovský, myslím, ne? No, teďka, no, teďka to je spíš už... Bezlavovský, no. No, jakoby jo. Dobrý, konec humoru. Kámo, dívej, to prostě... To kámo, ale jo, to nemůže, to je naše nejnovější technologie, to nemůže jen tak spadnout. A mě úplně pulzuje ruka. Tohle, to není dobrý, kámo, pojďte, pojď, musíme... On to zničilo až spadit. Já bych to potřeboval nějak schladit, kámo, nebo něco. Jako není tam žádná najdeme, rána, nic, ale pojď. Prostě to přimáčklý, je to fakt nepříjemný. Prostě to pulzuje a fakt super, nemůžu s tím skoro pohnout, kámo. Ale zlomený to asi není. No, zlomený asi se bude mít než naražení. Teďka máme mnohem horší problém, jak to vidíš. Ty brďo, to nespadlo. Hej, myslíš si, že nás chtěl zabít? Myslíš si, že to jako nespadlo náhodou? Ne, to fakt nespadlo, kámo, náhodou. To má vůbec. Co si děláš strandu, kámo? To je hrozný, kámo. Tady pojď dál. Kdo se mu to povedlo, ty brďo? To se mi absolutně nelíbí. Tady taky žádná voda asi nebude, tady je to taky zničený už. No, jako tady je v té studni, ale tam skákat no, nebudu, tam víc. Moc lidi skákat jako úplně nechce, no, to je dekontaminovaná, to jsme už zkoušeli. A měřili jsme to už. Pojdem. No nic. Protože ta posilka tady možná do té laborky, ta není úplně skoro jako bez přeskoumaná. Okay. To jsme zase dělali, ať tam někdo nechodí a z nějakého důvodu je se kamata žena. Baka, ne. Kusí, svej se! Nesem. Jsem taky, jo tady jo. Ne, tak je být, já jsem ti sakra nic neudělal. Tak dobrý. Sakra, co tady se. Ježiš, I will find you. Sakra, kam se mám schovat? Sakra, tak. Tady, jo, tady to ne. Senka budu. Sakra zase. Já věděl, že nás chtěl zabít, já věděl, že to byl on. Dobrý. To je sakra tady. Tady je svět. No tam se nebude ani koukat, nebože tam se, když se pojď nějakám padlou spolu, tam sám nejdu fakt. Večer někam sem. Tam se tam taky pak musíme pojít, musíme najít tu rušičku. Tak